Podle mého názoru, a tady jsme určitě ve shodě s ekologickou komisí, s jejímž předsedou budete za chviličku mluvit, toužíme po nízkoemisní energetice. To znamená, že považuji za velmi racionální se přidržet jaderných elektráren, přestože vím, že to je kontroverzní téma, ale v Akademii věd panuje názor, že to je racionální. A tyto elektrárny by měly být pak doplněny obnovitelnými zdroji, kterých očekáváme, že bychom mohli mít v budoucnosti kolem roku 2050 se plánuje až 25%. Možná je to optimistický odhad, ale tak zhruba takto čísla vypadají v současné době. Připomínám, je to kolem 12%. No tak já si myslím, že se určitě bude utlumovat použití uhlí v tepelných elektrárnách, což odpovídá přijaté vládní koncepci. A to taky znamená, že by v budoucnu nemělo docházet prolamování limitů a další výstavbě, řekl bych, tepelných elektráren. Tam je potřeba si uvědomit jednu věc, že byť teda léta jdou, takže my do dneška se vyrovnáváme se zátěží, která byla v panevních okresech v 70. a v 80. letech. Důkazem toho je, že prakticky od roku 1990 do dneška v panevních okresech střední délka života mužů i žen je o 2 roky kratší, než odpovídá průměru České republiky.